dva, jedna. Dobré ráno. Dobrý. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Snapchat. WhatsApp. Ne, tak si ho pořiď, protože my jo. Čau. We'll be right back.
Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Thank you.
Zase natáčí, když jsou hranolky. Dobrý. Jo, že se nikomu nic nestalo, nikdo nemá nic zlobeného, až jsme se tady sešli a nikdo nemá žádný úrazy a přejeme si, jo, ještě děkujeme za dobrý jídlo a přejeme si, aby... Druhé místo Petr Kot. A první místo Adam Hnát. Má sílu za dva chlapy.